Už je čas, takže já vás, dámy a pánové, vítám na další prezentaci a ta je od Ondřeje Profanta z Pirátské strany a je o e-governmentu v České republice. Tak jo, předávám slovo. Příjemnou prezentaci. Ahoj, já jsem Ondra Profant a přejem se trošku oblouvat za technické potíže. Já jsem na horách a mám tu trochu horší signál, takže nebudu mít obraz, ale stejně chci prezentovat prezentaci, takže snad to nebude vadit a snad nebudou žádné jiné další potíže. A hned se pustíme do té prezentace. Takže já se jmenuji Ondřej Profant, jsem zakládajícím členem Pirátské strany, spoluzakladatelem spolku Otevřená města, byl jsem zastupitelem v Praze a poslancem a studoval jsem matfis a jsem normálně programátorem a adminem, čili má specializace je to IT e-government veřejné správě od procesu po technickou realizaci, po ty praktické problémy, o kterých si právě budeme dneska povídat. Rovnou přejdeme k tomu, co to e-government je. Je to nějaká veřejná správa prostřednictvím elektronických technologií, my jsme asi chtěli spíš říct digitálních, to elektronických je taky hodně zastaralý, ale v praxi je to digitální komunikace občana se státem. Když si to vezmeme z šířeji, tak se jedná o nějaký digitální backend státu, to je něco, na co se velmi často zapomíná. My asi na této konferenci všichni víme, jak moc je důležitý kvalitní backend, prostě mít kvalitní datové struktury, umět se vyměňovat v organizaci a podobně. Další věc je vlastně změna celého přístupu, že jo? Protože to je velmi podobné jako třeba v bankách, kde historicky, že jo, měli ty domovské pobočky klientů, kde o nich vedli spis. A samozřejmě dneska to vůbec není potřeba, protože ty klienti jsou v centrální databázi, ale spousta bank stále vede a pracuje s těma domovskýma pobočkama. A to je prostě o tom, že nedokážou jednoduše změnit ten proces, na který je celá ta organizace navyklá. A to je další z obrovských úloh v tom státě, změnit ty systémy tak, aby to fungovalo. To, čemu my se vždycky smějeme, když je nějaká kauza, když byly COVID podpory a podobně, tak to vychází z těchto problémů, že ten systém je prostě nastaven historicky analogově. No a samozřejmě v neposlední řadě, když už budeme umět pracovat s datama, budeme mít třeba open data a budeme mít i jiný data, které nejsou otevřený, tak s nimi můžeme pracovat. A například řídit pandemii. Opět to jsme teď zažili a je to něco, co by se nám mohlo velmi hodilo, kdyby to vláda uměla aplikovat. Jo, takže s tím vším e-government souvisí, protože třeba ta vláda nebyla schopná ze svých systémů nebo ze systému jednotlivých ministerstev vytáhnout relevantní data, prostě protože to byla úloha, kterou nikdo nikdy nedělal, a například to mohl udělat pouze dodavatel. A to znemožňuje tu práci s daty. A samozřejmě další problém je prostě psychické nastavení třeba té vlády, že nechce poslouchat odborníky zvnějšku a tak, ale třeba ty odborníky zvnějšku třeba zase mají neúplný data, nemají přístup k těm nejzajímavějším datům a podobně, takže tohle všechno prostě je potřeba změnit. A to je ta digitální transformace, což je ten zastřešující důležitý pojem. Ještě tady bych se pozastal u toho, co je dobrým příkladem. Za mě je dobrým příkladem Dánsko. Je tam velké množství služeb, které jsou dotažené, mají tam jasné finanční úspory a řeknu dva příklady. Například datové schránky v Dánsku, což je vlastně zajímavý, že mají obdobný systém, i když opět já třeba datové schránky moc rád nemám, i když chápu, k čemu jsou, ale asi si všichni řekneme, to šlo udělat mnohem líp a jednodušit, že jo. Ale datové schránky v Dánsku si dneska už posunuli do stádia, kdy jsou vlastně dokument management systém. A kromě toho, že vám tam dokument může přijít a přichází i ze soukromých zdrojů, tak ten dokument vy si můžete vyexportovat a třeba i elektronicky podepsaný. Nebo třeba i když na to přijde z více podpisy, třeba když vám ho garantuje více institucí. A podobné věci. A to je moment, kdy to začne být opravdu užitečné. Ne jako u nás, kdy to vlastně je prostě fakt jenom mail. A na druhé straně ještě Dánsko dokáže udělat v tom e-governmentu, že je to sociálně citlivé. Mě třeba zaujali jejich systém, jak získávají
vlastně, když člověk jde do důchodu, tak mu řeknou, přihlašte se na tenhle portál a tam si naklikáte důchod a budete tam mít třeba i zajímavé nabídky, například zájezdy do zahraničí dotovaný pro seniory, nebo prostě nemusí být ani dotovaný, ale prostě optimalizovaný, že, pro tu skupinu a zbylí účastníci jsou obdobní věkové skupiny, takže jako prostě se tam pracuje s těma specifikama. No a ale oni teda řeknou, což může znít strašně sociálně, tady máte portál, přihlašte se, naklikejte si to tam. Ale oni samozřejmě řeknou, jestli s tím máte problém, tak můžete tady jít na kurz. No a kdybyste i přes kurz s ním měli problém, tak my to za vás uděláme. Jenomže tím pádem, tím sítem, většina lidí projde tak, že začne využívat tu samoobsluhu. Že oni mají mnohem menší náklady s tím, vlastně s tou byrokracií okolo, a o to víc se můžou zaměřit na to, aby tam třeba byly ten doplňkový program pro ty seniory. Nebo aby tam šlo nastavit prostě něco, co potřebujou. A to je z mého pohledu to zajímavé. A to, na co mi nesmíme zapomínat, že když jakoby ten systém odličtíme, tak to nemusí vůbec vadit, jo? Prostě třeba pro introverta je to většinou, že jo, lepší. Ale my taky ten systém jako prostě musíme takhle jak odladit, aby vyhovoval všem. A proto se mi třeba líbí ta dánská cesta a konec konců teď zase v žebříčku, tuším, že Edry byly na prvním místě v e-governmentu. Jo, jinak já jsem to neřekl, ale budu rád, když se budete ptát průběžně, protože já o tom tématu vím hodně, rozhodně o tom dokážu mluvit výrazně díl než 3/4 hodiny, ale bohužel nemám přímý oční kontakt s vámi posluchači a stejně tak nevím, co vás přesně zajímá a jakou máte přesně úroveň znalostí, takže se rozhodně nebojte ozvat, zvlášť když bych třeba použil nějaký pojmy, které nebudou úplně jasný, nebo podobně dál. A teď se pojďme podívat na legislativní rámec, protože ono se to bylo třeba vlastně pro mě překvapivý, spousta těch věcí se řídí zákony. To není jako o tom, že vy máte nějaký jednoduchý interní předpis, ale vy to máte definovaný přímo v zákoně. Znamená třeba změnit to, je běh na docela dlouhou trať a porušit to je taky jako vlastně něco závažnější, než když je to nějaký interní předpis, jak vy ve své organizaci pracujete. A já tady velmi rychle projedu ten seznam, jenom abyste si uvědomili tu magnitudu těch zákonů. První je úroveň Evropské unie, tam je velmi důležitá nařízení eIDAS, kde jsou identity a elektronické podpisy. Je to nařízení, takže je to přímo aplikovatelné, takže tak podle tohohle to funguje. Teď se to přepisuje na ty wallets, na ty peněženky. Samozřejmě na Lupě jsou o tom velmi dobré články od Jirky Peterky, kdybyste se o tom chtěli dozvědět víc. A v Čechách to například implementuje zákon o službách vytvářející důvěru. Pak máme směrnici NIS a nařízení GDPR a to se může v té EU legislativě na něco zapomněl. Například je určitě směrnice o databázích, co si vybavuji. Ale tady opravdu jde jenom o ten přehled. V dalších slajdech věci označené hvězdičkou jsou věci, které se schválily v minulém volebním období ve sněmovně. Takže tam máme zákon o právu na digitální služby, což je absolutní revoluce, protože je to střechový zákon, který právě nehovoří o tom, jak děláme informační systém pro třeba sociální věci, což je takový typický, ale je to zákon, který hovoří o tom, jaké práva má občan. Občan má právo být digitálně obsloužen. Občan má právo i být obsloužen nedigitálně. Občan má právo na notifikace o důležitých věcech. Občan má právo na potvrzení o digitálním úkonu a podobné věci. A to je revoluce. Protože najednou jsme to my všichni, kdo to právo mají a my všichni ho můžeme vyžadovat. Ne, že jako někdo udělal něco špatně a vy se s tím musíte smířit, protože to je jako nějaký vnitřní provoz. Tohle mluví o těch službách, nikoli o těch informačních systémech. A hlavní nástroj, kterým to dělá, je katalog služeb. To je nařízení vlády, kde by měly být všechny služby, které poskytuje stát, tak by měly být katalogizovány a řečeno, kdy budou digitalizovány a naznačeno jak. Pak tu má zákon informační systém veřejné správy, tam je třeba zajímavý, že tam máme e-government cloud, ale třeba tam máme ustanovení o migraci, že dodavatel je povinen poskytnout součinnost při migraci systému, což je třeba velmi důležitý při odstraňování vendor lock-inu. Zákon o kybernetické bezpečnosti, který nám
definuje významné informační systémy, kritickou informační systém a na základě něho bylo například varování před Huawei. Jo. Pak jsou tu nějaký další zákony a tohle to byly všechno ty zákony, které jsou ještě obecný, které jsou vlastně správný, protože nějak hovoří o nějakým, no, toto archivnictví je vlastně, není až tak obecný, ale dobře, o nějakým. A pak máme třeba ty speciální zákony, který prostě hovoří jenom vždycky většinou o jedné věci. Autorizovaná konverze dokumentů, služba vytvářející důvěru, základní registry, a nebo o elektronizaci zdravotnictví, což jsou vlastně základní registry pro zdravotnictví. Tak, já se na tom... Jo, pak si musím uvědomit, že jsou tam zákony, které jsou nějakým způsobem související, třeba zákon o zadávání veřejných zakázek, kterým samozřejmě bez něho nepořídíte žádný nový systém, zákon o zpracování osobních údajů, anebo zákon o svobodném přístupu k informacím, které jsou mimo jiné definovány dneska open data. Tak... Další věc, z které se celá ta skládačka skládá, jsou ty procesy a služby, což nám je asi jasný, protože když navrhujeme informační systém, tak záleží na tom, jak máme definované procesy a jaké chceme poskytovat služby. Že? To pro nás asi není nic objevného, ale bohužel v té situaci té veřejné správy to tak jednoduché není, protože velmi často se stane, že prostě ty věci jsou odtržené. Proces je definovaný v zákoně a služba je prostě nějak úplně tradičně vnímaná jinak. Já to vždycky znázorňuji na tomhle schéma. My máme nějaké uživatele, já nevím, jestli teď vidíte to ukazovátko, kteří chtějí, což jsou občané, podnikatelé, například soukromé instituce jako banky a tak, které chtějí ty služby, ty uživatelé, a my máme nějaký proces, který definuje, jak ta služba je poskytovaná, a máme nějakou infrastrukturu, na základě kterých to běží. Že my jako ITáci většinou známe tu část té infrastruktury a toho procesu, jenomže v soukromém sektoru většinou ten proces není tak super rigidní. Jo, ty procesy je celý potřeba přepsat, to je digitální transformace. No a ty služby jsou taky různorodý. Máme checkpoint, což je vlastně fyzická podatelná, kde do budoucna by měly být veškeré služby. Máme portál občana, což je samoobsluha. A máme třeba Podejto, což je zcela jakoby soukromá služba, teda oni poskytují firmy, které dodávají vlastně datové schránky, ale jakoby dělají to bez součinnosti se státem. Tam jsou vlastně formuláře, které vy si můžete digitálně vyplnit jednoduše a pak je poslat datovou schránkou. Ukazují prostě tu sílu těch datových schránek, kterou stát nikdy plně nezačal využívat. Jo, takže tohle schéma je potřeba mít na paměti a třeba velký problém je, že my jsme dlouho neměli ty uživatele. Jo, dokud nebylo v účinnosti nařízení eIDAS, tak my jsme neměli jak legitimovat občany. A to je dneska úplně skvělé, protože my umíme identifikovat občany napříč celou Evropskou unii. My umíme prostě vzít člověka s občankou z Portugalska, on se nám může přihlásit do informačního systému pomocí české NIE. A to je prostě z mého pohledu superové, že se to sjednotilo a vlastně to nové nařízení o těch volic to bude ještě víc jako sjednocovat a propojovat. A my s tím prostě musíme nějak, teda nám velmi dlouho ty uživatelé chyběly. My jsme měli nějaké služby, ale ony nikdo nepoužíval. A na základě toho se stalo, že ty služby byly vlastně nepoužitelné. Že zůstaly třeba v tom té podobě z 90. let, že jo. Ale takže to už jsem si tady ty věci říkal, že každá ta služba je vázaná na ten proces. Máme služby typu podové systém řidiče, registr vozidel a tak. Jak bylo řečeno, ty služby jsou v tom katalogu služeb, ale tam je třeba velký problém, že třeba jeden rezort, ministerstvo vnitra, to má tak, že má asi 18 úkonů jednotlivých u občanek, ve smyslu vydání občanky, požádání o novou občanku, prostě správně jeden úkon.
ale třeba celá agenda policie, všechny služby, které vám může poskytnout online policie, jsou napsané v jednom, jako jedna služba, jeden řádek. Prostě služby vázané policií. No. Tak asi... Jo. Jsou asi všechny důležité věci. No. Tady se samozřejmě setkáváme s tím, že velmi často se nám stává, že ta služba je prostě jakoby zabitá tím, že tam je ten vendor lock-in. Nejkrásnější příklad je asi nejkrásnější, jako nejhrozivější samozřejmě. Příklad je nejnázornější, bude to správné slovo, je Ministerstvo práce a sociálních věcí, kde je dodavatel OK systém, který vlastně drží veškeré know-how, ty procesy a služby. A samozřejmě, jelikož je to vendor lock-in, tak si může diktovat zcela podmínky. No a jelikož si diktuje podmínky, jak je velmi drahé jakákoliv změna, cokoliv dělat. A proto pak nejsme efektivně třeba při pandemii schopni řídit jakoby pomoc těm lidem, nějak efektivně, rychle nastavit ty jednoduchý třeba dotační tituly nebo kompenzační tituly a podobně. Například ve statutu hlavního města Prahy jsem se setkal s tím, že vlastně část statutu je obsaná z technické dokumentace společnosti Gordic, která dodá účetnictví. Protože oni od nich upsali jejich výměnné standardy a napsali, že jsou výměnné standardy Prahy. Třeba pro mezi magistrátem a městskýma částma. Jo, a stejně tak jako daně se některé věci se takhle dost často mění podle toho, jak co umí ty systémy a neumí. Takže to je velmi smutné, ale my si musíme uvědomit, jak moc je ten problém zažraný hluboko do morku kosti té veřejné správy. Tak. Dále jsem vám chtěl shrnout, teda na čem je to všem postavené. To už bude ta techničtější část, tak ta bude snad trochu atraktivnější pro vás. Protože my máme ten e-government velmi robustní, akorát nějak ty služby jsou pokulhávají a jsou takové, jaké je známé, takové ty, kterým se smějeme vždycky, když vidíme článek o tom, co se zase nepovedlo, jak něco nefunguje, jak něco předává data Google a podobně. Takže co my máme? Já začnu tady odprava, to jsou ty standardy. Katalog služeb, o tom už jsem mluvil. Máme API některých systémů, třeba datové schránky mají API, Egon Service Bus má API a podobně. Pak je takový velký service bus veřejné správy, jsou jsou spisové služby. Jo, tady čtu diskuzi. To není o tom propojit. Já jsem mluvil o tom, o těch identitách, to není o tom propojit se s Portugalskem, to je o tom, že my máme federalizovanou identitu napříč Unii, takže do budoucna, prostě když budete, já nevím, třeba kupat nemovitost v zahraničí, tak si to budete moct online vyřešit s jednou identitou z jakéhokoliv státu Evropské unie, a nebudete muset mít speciální identitu pro ten jiný stát. O to tam jde. A to je ten pokrok. A ty identity jsou klíč. Když nemáte kmen uživatelů, tak můžete poskytovat sebe lepší služby, ale když pro to uživatel je třeba nemožný fyzicky přijet do té země tak a vyřídit si to prostě třeba na checkpointu, tu identitu, tak je v koncích. A to je prostě to, co limituje ty služby. Ono si ještě musím uvědomit, že ty služby státu nepoužíváme zas tak často a vlastně třeba jenom daně řešíme jednou ročně. Zbylé věci neřešíme pravidelně. A prostě přesně jsme někde v Británii, no, Británie není dobrý příklad, protože už není v Evropské unii, ale tak jsme třeba v tom Portugalsku a potřebujeme něco tady vyřídit, že? A tak chceme se jednou přihlásit tím samým prostředkem a vyřešit ty služby. O to tam jde a proto je super, že je to federalizované a že ten kmen uživatelů se rozprostírá přes celou Evropskou unii v tomhle případě. No, a teď jsem mluvil o těch standardech. Promiň, že ti do toho skáču, jenom na záznamu a na YouTube nebudeš vidět ten dotaz, takže jestli ho můžeš předtím vždycky přečíst, tak by to bylo super. Jo, jasně. Ten dotaz původně zněl, že spíš než propojit se s Portugalskem by bylo hodné propojit
informační systém jednotlivých rezortů. Nebo já se k tomu pak nějak dál ještě dostanu, ale já jsem jenom chtěl vysvětlit, že to není o tom teď propojovat se něco s Portugalskem, to je o tom, že prostě máme ten jednotný standard nebo jednotný kmen uživatelů, což považuji za velký game changer, který se stál před 3 lety přibližně. No, a já jsem teď mluvil o těch standardech, tak jako jeden zajímavý standard je spisová služba a archivnictví, protože prostě teoreticky veřejné správě drtivá většina věcí má skončit ve spisové službě. Tam je jasně definovaný, co se za spisem děje, jaká je jeho třeba auditní stopa, jak se spis, jaký je výměný formát spisu. A všechno tohle je definovaný v zákoně a vyhlášce. A mimochodem třeba datové schránky jsou vlastně servis bus postavený nad spisovýma službama. Respektive funguje to tak, že vy, když si něco posadete v tom úřadu datovou schránkou, tak to spadne do té spisovky. Takže vy uděláte to podání a když uděláte podání, tak můžete třeba poslat v té datovku XML, takže strukturovaná data, a oni spadnou přímo do té spisovky, která už se to třeba rozsyká na tu jednotlivou agendu, a vlastně tam vidíme, já nevím, tenhle člověk žádá o odpuštění tohohle poplatku, protože něco. Jo, a už je to v té datové formě a teoreticky to celé může fungovat automatizovaně. Pak samozřejmě třeba standard jsou zcela jednoznačně elektronické podpisy. My víme, že těch standardů je velmi málo, že těch apiček je velmi málo. Každý, kdo si zkusil s něčím pracovat, tak to ví. Ale nějaké jsou a dá se o ně opřít. Jo? Třeba ty datovky jsou často jako nepochopený a trochu dehonestovaný jako hloupej e-mail, já to taky občas používám, ale oni zároveň jsou prostě, když by se používali, jak se mají, posílali se přesně prostě XML a podobně jako datově strukturovaný formáty, tak by to docela fungovalo. Vlastně vidíte to třeba u daňového přiznání, že, který si vygenerujete, a kromě PDF máte XML, kterým posíláte, kde je to datově. A pak dokonce dneska už máme design systém jednotný, grafický. Jehož jedinou nevýhodou je, že ho žádná veřejná instituce nepoužívají, nebo používá ho Úřad průmyslového vlastnictví, Portál občana, Portál Pražana, a tím de facto končíme. Takže sice vznikl design systém, je to designsystem.gov.cz, ale ten stát dneska nemá žádnou schopnost to vynutit. A on nemá tu organizační schopnost. To znamená, něco i vzniklo, používá se to někde. Ten, kdo to použil, tak je s tím vlastně spokojený, třeba ty další úřady. A samozřejmě pro občana je to dlouhodobě přehlednější, když ten design je jednotný, ale ten stát jako nemá tu sílu organizační a procesní, jak to lépe vynucovat, aby se to stalo tou realitou denní. A to je vlastně ten problém, na který my vždycky v té kritice narážíme a vždycky se podívá na nějaký systém a říkám se, ježiš, tady je blbá kapča, jo, systém očkování, jak prostě byl super blbej. A to bylo přesně proto, že on prostě vyignoroval všechno, co v tom státě je, nějak to obešel a prostě hloupý, no. No a teď se pojďme podívat na ty technické pilíře, které máme. Jsou to základní registry, to jsou teda registr obyvatel, registr osob, to jsou právnické osoby, RUJAN, takže registr adresních bodů, de facto propojení s katastrem, a registr práv a povinností. To jsou ty 4 základní registry a ty jsou normotvorný, závazný, což je strašně důležitý, že třeba dneska by to mělo fungovat tak, že když si změníte jméno třeba při svatbě nebo tak, tak se to automaticky propíše všude a teoreticky i v soukromém sektoru, třeba banka by to měla být schopná zachytit sama. Vy byste neměli dělat žádnou součinnost. Ale bohužel samozřejmě ne všechno je správně propojeno a je to prostě hloupé, že to není a nefunguje tak, jak by mělo. Navíc základní registry jsou technicky extrémně zastaralé a výkonnostně nezvládají, což třeba se ukázalo přesně, což byl největší problém u těch očkování a podobných, kde to bylo vidět. Tak máme Egon Service Bus, to je vlastně okolo základních registrů způsob, jak vyměňovat data. Asi blíž to není potřeba. Pak máme NIU, to je ta centrální identita, to je národní identitní autorita, ke které se třeba pak připojují i ty bankovní, ke které se připojují i ty bankovní
identity, což je za mě jako jeden z největších pokroků opravdu té veřejné správy, protože nám to umožňuje prostě mít ty uživatele a ty bankovní identity jsou způsob, jak mít ten široký uživatelský kmen, protože zatímco většina lidí nekomunikuje se státem, nechce si pamatovat nějaký piny od e-občanky a podobně, tak bankovní účet má velmi mnoho lidí. A samozřejmě má to své implementační detaily, problémy a tak, ale je to prostě lepší mít ty uživatelé, než je nemít. Tak máme samozřejmě systém checkpointů, takže nějakých těch fyzických podatelen, datových schránek, o tom jsem mluvil, portál občana, který se opravdu nějak rozvíjí, jsou tam nějaké služby a už to začíná být k světu. Už to začíná být tak, že se tam přihlásíte a vlastně zjistíte, hele, tohle jsem chtěl vyřídit, to je docela fajn, nebo se podíváte na něco, co je třeba špatně a můžete to řešit, že jo, dřív než se z toho stane nějaký problém. Pak jsou tam CMS systém, to jsou vlastně, jak jsou provozovány ty sítě, to je takový, tam je trošku hloupost. Asi před 2 lety se nám podařilo spustit portál code.gov.cz a code.gov.cz je samozřejmě domovský portál zdrojového kódu, akorát to tam moc není. Je to něco, co jsme jako, já jsem to zvládl prosadit, aby se to spustilo, ale vlastně není to zakomponováno do těch procesů. Takže tam je otázka, jak to dopadne. Teď se ministerstvo vnitra snaží to nějak rozvíjet, ale prostě je to trošku složitější. Takže a teď byl takový základní přehled, kde bylo podle mě i pár trošku netriviálních pozorování, a které jsem vás určitě trošku unudil, ale pojďme si rozebrat teda, proč to vlastně nefunguje. A protože procesy je těžké refaktorovat. Takže je tam ta neochota a nezájem vedení a politiků a neochota a nezájem vedení a politiků. Jo, to jsme viděli třeba v případě Babiše, že ho to vůbec nezajímalo, neměl zájem. Pak je tam ta úřednická mentalita, děláme to jako vždycky. A to nemusí být nic zlýho. Ten člověk prostě je v nějakém zaměstnání, nikdy tam nikdo po něm nechtěl nic víc a naučili ho, no tady takhle popiš a takhle to uděláme znovu tu samou zakázku. Jo, to vlastně už není ani chyba toho člověka, to je chyba prostě třeba toho, kdo ho přijímal, jeho předchůdce a podobně, což se samozřejmě výrazně hůř dlouhodobě opravuje. Pak jsou to ty rigidní předpisy, kde jsou to ty zákony, jak jsem mluvil, což je prostě zase něco, s čím jo, je to náročnější. Jsou to i podzákonné normy, ale je to třeba přebírání rigidních norem, třeba i ze soukromého sektoru. Jo, například prostě, že nějak musíme něco řešit, tak tam plácneme nějaký ISO, nebudeme moc zkoumat, co v něm je. A pak někdo pak nějaký audit vám řekne, no, vy tady nemáte tohle a tohle, a on je to úplně nesmysl, ale prostě není žádná vůle, jak to přetvořit. Další věc, proč to nefunguje, která opět není úplně tak super jednoduchá si přiznat, je, že je to opravdu rozsáhlé, je to velké a rozsáhlé. Je to gigantický holding. Musíte si uvědomit, že každý ministerstvo je prostě obrovská samostatná jednotka, která má spoustu podřízených institucí. Jo, že třeba pod ministerstvem financí, který samo o sobě několik tisíc lidí, je ještě jako třeba finanční ředitelství, kde je několik tisíc lidí dalších a má to pobočky ve všech krajích a podobně. To prostě už není vůbec triviální. Něco jako co jako v jednom člověku vyřešíte. A to mluvím jenom o centrální státní správě, pak jsou tam samosprávy. Jo, prostě, a teď, když si vezmete, že samospráva je třeba i Praha nebo kraje, tak to fakt není vůbec malý. No. Dalším dílkem do skládačky toho, proč to nefunguje, jsou veřejné zakázky, kde je prostě velká rigidita a je velmi málo lidí, kteří kvalitně umí vypsat veřejné zakázky. A to je prostě velký problém. Já si nemyslím, že v tom zákoně je něco extrémně špatně, kromě centrálního zadávání, ale neumí se s ním pracovat. Jsou špatné metodiky a špatně školíme na něj lidi. Jo?
zakázky jdou napsat i velmi dobře. Jenom to většinou vlastně neumíme. Jenomže je samozřejmě z pohledu výsledku je to jednou. Prostě pak je to špatně. No, no a nesmí zapojenout na zájmové skupiny a leštění klik se spavzením dodavatelem, který dodá do veřejného i soukromého sektoru a říkal, no, my s tom veřejným musí mít výrazně víc obchodáků nebo obchodáka alokovaného na mnohem méně klientů, protože prostě to nefunguje tak, že dlouhodobý partner si řekne, hele, my jsme potřebovali tohle, jaký na to máte řešení, můžete nám to odprezentovat, ale funguje to tak, že tam prostě každý měsíc chodíte leštit tu kliku a řekne, a ne, fakt byste nechtěli tohle a tohle a tohle. A ten a na druhé straně většinou někdo, kdo tomu technicky moc nerozumí, ani procesně, je to prostě šéf IT, a pak si jednou řekne, tohle se mi líbí, tak to bychom si koupili, napíšete nám na to tu veřejnou zakázku. A jako fakt to není zlá, nemusí být úplně zlá vůle, jo? Ten obchodník se snaží prodat, ten vedoucí IT úplně neví, kde jsou ty jeho reálné problémy, toho jeho IT, takže nekupuje ty věci, co potřebuje, neinvestuje do lidí, třeba i proto, že platy jsou úplně kde jinde. A podle toho to pak vypadá, jo? Takže to není úplně vždycky jenom jako podle mě, že sem sejdou mafiáni místnosti a rozdělí si zakázky dopředu, může to být i o tom prostě, že ten systém celý k tomu trochu inklinuje, i když tam nikdo neudělá jenom hloupá rozhodnutí, nikoliv jako nějaká špatně motivovaná jinak rozhodnutí. No. A v neposlední řadě jsou to samozřejmě ty platy, kde zase nemusí být až tak problém v té možné výši platu, mimochodem. Ale problém je velký, že ty platy se velmi často drží prostě takových velmi zase rigidních forem ve smyslu. Přece podřízený nemůže brát víc než jeho nadřízený. I když je to velmi specializovaná osoba, která je fakt unikátní. A další problém je, když vy máte velký rozpočet, vy ho nemůžete použít na platy. To není ten samý rozpočet. Vy máte na platy prostě jiný prostředky. To znamená, vy třeba ušetříte na zakázce ohromně a ty peníze jste si jakoby v pozorkách vydělali vnitřně, ale vy nejste schopni ty peníze převést těm lidem, kteří to odmakali. Ty prostě to dostanou a navíc ještě ve většině veřejných institucí je extrémní snaha to srovnat. Jo? Ve smyslu nemůžeme ajťákům dát víc, protože tady paní na podatelně by se ve stejné platové třídě by se bouřily. No a to nám je asi jasný, že takhle to nemůže fungovat, je to neinovativní a je tam extrémně malá konkurence. A to je prostě ten problém e-governmentu v České republice. Jo? My si třeba nakoupíme extrémně sofistikované technologie, které vůbec nepotřebujeme, které jsou totální kanon na vrabce, a zapřáhneme do úplně rigidních procesů a divíme se, že ta technologie sama o sobě to nevyřeší. Ale z druhé strany, do toho rigidního procesu, i když použijete jako přiměřenou technologii, tak vám to taky moc nepomůže. Jenom maximálně ušetříte, ale ušetříte finančně, neušetříte třeba čas těch lidí. A zase pálíte lidi na tom, že dělají práci, která jde jednoduše automatizovat, místo toho, aby se věnovali té sofistikovanější práci, to je třeba práce s klienty. To jsou občané, že jo. A vy prostě, já nevím, když máte problém třeba s převodem auta, tak aby vám víc pomohli jako s nějakým osobním přístupem a drtivou většinu převodů, které jsou jednoduchý jinak, třeba v Čechách, že jo, převod český auta z českého majitele na českého majitele, velmi jednoduchý úkon, tak to by šlo plně automatizovat online, jako to je třeba v Norsku, a pak řešit třeba převody ze zahraničí, které jsou samozřejmě komplikovanější třeba na základě nekompatibility technických průkazů, což je neuvěřitelně fascinující věc, že ne, tohle zrovna třeba nemáme sjednoceno. A to jsou prostě ty problémy a možnosti. Takže jak jsem říkal, ten systém v pozadí je docela robustní. Máme ty základní registry. Prostě umíme se notifikovat o změně jména občana, umíme se notifikovat, máme ty data rozdělený, máme tam i nějaký datový management třeba z pohledu ochrany osobních údajů a tak, což je dobrý. Ale prostě nedotahujeme ty služby, protože to nemá tu hlavu.
třeba není ta hlava, která by řekla, OK, dotahujeme službu, máte ji za 2 měsíce spouštět, to je hezký, ta služba dělá to, co má, sice jenom ten jeden malý výset, já nevím, třeba registr vozidel, ale dělá, no, ale proč to nemáte v tom design systému? Tak to přepíšeme do toho jednotného UXka, do toho jednotného design systému, aby ty služby nějak dávaly smysl. Integrujeme to s portálem občana. A to se tady furt automaticky neděje. A je to prostě opravdu takových jednoduchých, téměř jako manažerských rozhodnutí, jako OK, tak ten projekt odložíme o měsíc, ale doděláme tam tyhle 2 věci, aby ten projekt byl správně. Jo, samozřejmě pak narazíme na to, že nám ten design systém zastará a podobně, ale upřímně být v jednom design systému, který je napsaný aspoň v roce 2020, je mnohem lepší, než být v 90-kových dosovských systémech, což spousta těch věcí v reálu je. Stejně tak se dostáváme do momentu, kdy sice máme velmi jako prastaré systémy, některé věci dokonce běží na mainframech, například důchody, ale už je dneska máme někde vystrčený a nějak s tím datově komunikujeme. Což je ten systém, kterým se dělá v bankách. To je systém, který se dělá v bankách, že se velmi často ty velmi prastaré systémy obalí do něčeho modernějšího, vznikne obrovská neefektivita na převodu, ale z pohledu klienta už je to moderní a funkční. Takže to jsou jako problémy, které je potřeba vyřešit v budoucnu. A podle mě například to nepůjde bez centrální autority, která tohle bude řešit. Já si myslím, že ta digitalizace musí mít i politickou hlavu, protože spousta těch věcí je, to je další věc, kterou jsem vám neuvedl v těch problémech, rezortismus. Jo, když máte ministerstvo dopravy, tak ono si dělá nějaký systém, třeba e-shop na dálniční známky, a nekomunikuje s nikým jiným. Zrovna to byl takový problém, že nekomunikoval ani s odborem hlavního architekta e-governmentu na vnitru, který je přesně k tomuhle a ze zákona s ním mají o těchto věcech komunikovat. No, a takže bez té centrální hlavy a snahy to nepůjde a to tu nebylo a ten e-government dělali srdcaři vevnitř navzdory de facto tomu vrcholovému managementu toho státu a pokud se tohle nezmění, tak ta budoucnost bude vypadat furt jako teď. Pokud se na to podaří dupnout a chytnout drive a chytnout nějaký normální mezilidský vztahy, elementárně, jako ve smyslu, my jsme přišli vám pomoct, aby ten systém byl lepší, nikoliv my jsme vám přišli rozkopat bábovičku, že jo. Tak kdyby se tohle povedlo, nějaký normální mezilidský vztahy, centrální vedení a tak dále, tak si myslím, že jsme schopni ten e-government relativně rychle posunout o velký kus vpřed. Tak, to bylo za mě všechno z toho úvodu. Já se teď těším na vaše dotazy. Omlouvám se tady za sníženou kvalitu zvuku, asi jste slyšeli hlasy v pozadí a tak. Nevyšlo mi to prostě časově a prostorově úplně optimálně, takže za to se vám rozhodně velmi omlouvám. A teď teda je asi prostor pro vaše dotazy. Jo, já moc děkuji za přednášku a kvalita byla v pořádku, něco na pozadí jde slyšet, ale úplně minimálně, vůbec to nevadilo. A chci se tě zeptat, jestli mám číst ty otázky já pro tebe, nebo jestli si je chceš přečítat sám, co pro tebe bude lepší? Jo, já si je klidně přečtu a já mám dojem, že tady je spíš diskuze než otázky zatím. Jo, to je pravda. No. Jo, jako je tu diskuze o tom, že se na code.gov.cz nejde přihlásit přes NIU, přes moje ID. To tomu věřím. Já jsem to, přiznám se, teď neskoušel. A historicky to podle mě šlo. Já jsem se tam tak přihlašoval. Já sám třeba v rámci těch služeb NIU používám moje ID s FIDO 2 tokenem. Což je taky super, že prostě najednou ve veřejné správě máme takovýhle prostě věci jako FIDO 2 token. To jako opravdu si asi před 4 lety neuměl moc nikdo představit. A jo, no, ten CodeGov.cz je v současnosti velká partizánská akce a nemusí být úplně dotažený, taky se to do značné míry dělá na čistě dobrovolnické bázi. Jo, takže první dotaz. Petra Menšíka. Co vlastně můžeme dělat my jako občané, abychom ten Kocourkov redukovali?
Tak to je velmi náročná otázka. Jako samozřejmě, já jsem říkal ty věci, co je potřeba, ale samozřejmě to je vlastně o té důvěře ty politiky a to, že to tak nastaví. Že jo? Takže jako občan můžeme volit lidi, kteří to takhle budou nastavovat a nebudou to jinak, ale samozřejmě nám furt může dojít ke spoustě problémů. Jedna z věcí je neházet všechny lidi do jednoho pytle. To se velmi často stane, že se třeba někdo úředníkům vysměje. Například, co se stalo Českým statistickým úřadu při sčítání, jak spadl ten systém, tak já jsem se s nima sešel a myslím si, že nepodcenili přípravu, že to měli docela kvalitně připravený. A prostě stala se věc, která se může stát každému. Samozřejmě spadlo to do jednoho pytle třeba s tím e-shopem na dálniční známky, který byl zlodějina. To byla od začátku do konce zlodějina, velmi pečlivě tak připravovaná, na schvál dali přesnou zadávací dokumentaci do utajeného režimu, vyhli se právě tomu schvalování přes OHA. Tam to byla prostě zlodějina a tomu se máme smát. Ten statistický úřad si to fakt nezasloužil a ty lidi byli neuvěřitelně potrestáni jenom prostě svým vlastním pocitem viny, jak jsem s nima mluvil. Tak to je taková jako drobnost, co jako my jako odborná komunita můžeme občas pomoci. Tak samozřejmě to se dá podpořit ty dobrý projekty. Já jsem třeba říkal, že jsem spoluzakladal spolku Otevřená města, který se prostě snaží pomoci obcím vlastně využívat otevřené technologie. Tak jako samozřejmě do takovýchto iniciativ se zapojit, nebo Česko Digital. Prostě tam sam časem člověk zjistí, jaký to má specifika. A že to opravdu není o tom, že by to bylo jenom o tom nasadit někde databázi, definovat pár sloupců a nechat to někoho používat. Udělat to mi jednoduchý frontendík, PHPčku, že jo, za půl dne zbastlený a jedeme. To je hezký, ale tam prostě schází třeba ta dlouhodobá podpora práce s těma úředníkama, který by to měli používat a tak. Proto je prostě potřeba třeba v tomhle ohledu využít prostě ty spolky a podobně, který se snaží hledat to nízkovisící ovoce a třeba i dlouhodobě garantovat nějakou podporu a podobně. Ale ano, je to těžký a přiznám se, že na tu otázku úplně připomínám, že to byla otázka, co můžeme dělat my jako občané, abychom ten kocourkov redukovali, to není úplně lehký. No. Ale jako nevzdávat to a bojovat vlastně je taky třeba dobrá odpověď. Aha, tak pak je to nějaká chvála na ty FIDO2 tokeny, tak děkuji, že se mnou souhlasíte. Ano. Tak, Jakub se ptá. V médiích se mluví o plánu, že by digitalizace měla mít na starost MMR. Budou se tedy přesouvat úředníci z MV a NAKIT nebo základní registry pod MMR? To je dobrá otázka. Je dokonce směřovaná na správného člověka, ale zatím se to neví. Média samozřejmě poněkud předbíhají vyjednávání, jak už tak bývá. Ale mohu vám prozradit, že ty vyjednávání spíš směřují do toho, že bude jedna hlava, jeden ministr pro tyhle dva rezorty, ale bude to vnímáno odděleně. A můj osobní předpoklad v současnosti je, že rozhodně digitalizace neskončí na MMR, jako na tom jednom úřadu. Spíš se jakoby oddělí a bude samostatně centrálně, tak jak to má většina stran ve svých programech, že je to potřeba. Digitalizace je dneska pod ministerstvem vnitra z části, některé významné věci jsou jinde, ale na to ministerstvu vnitra je ta digitalizace hroznou popelkou a to je prostě problém, s kterým se není jednoduché vypořádat, zvlášť v momentě, kdy ministři vnitra většinou ani nevědí, že tam tu digitalizaci mají. Jo. Nikdo nikdy neviděl ministra vnitra, který by tam přišel, s čestnou výjimkou Ivana Langera, teda, který by tam přišel a vůbec jako měl nějaký plány pro tu digitalizaci. Ale víc k tomu přesunu teď nemůžu říct, protože není dojednané a neví se to přesně a hodně se ještě o tom diskutuje. Bude se to vyjednávat vlastně v příštím týdnu. Ta politická dohoda, která je v médiích, vlastně zní o tom, že tam bude jedna hlava pro ty dva jakoby separátní rezorty nebo oblasti, ale nepředpokládal bych organizační sroučení.
Tak. Aha. Jo, pak je tu diskuze o těch FIDO2 tokenech, tak tady zmíním, že jenom ten FIDO2 token do toho přinesl nic.cz, který provozuje službu Moje ID a nikoli přímo stát, ale je to díky tomu, že už to nařízení eIDAS je napsaný tak, že ten stát tam nemá překážet. Ta Evropská unie už na to pamatovala. Není to jako nějaká velká zásluha českému státu, ten velmi překážel. O tom se dozvíte víc třeba od, tuším, že Jardy Talíře na konferenci Internet a technologie, kterou pořádá CZNIC. A tak, stát tam uměl i přesto velmi překážet občas, ale to opravdu bylo o tom, že to nebylo vedený dobře. Jo, podle mě, kdyby tam kdokoliv ze shora řekl pro boha, tak ten problém vyřešte, tak by to tak bylo. Že tady byla prostě přesně ta srážka s úřednickou mentalitou. No, já jsem se snažil některé ty věci opravit, třeba i z pohledu zákonů. Nebylo to úplně jednoduché, protože už je to moc odborný pro legislativní tvorbu. A takže to je zásluha organizace CZNIC přímo, ty FIDO2 tokeny, ale zásluha státu je, že to vlastně umožnil, že byl takto otevřený. I když to mělo velká porodní úskalí, ale povedlo se to. A jakoby z dlouhodobého pohledu nás občanů je důležitý ten výsledek, že jo. Ty cesty, jak k tomu dojít, se budou evolučně zlepšovat. Jo, ještě tady pochvala na moje daně.cz. Aha. Jo, tak další otázka, Dalibor. Jaké státní krajské organizace byste uvedl jako vzorové, které jdou opravdu cestou digitalizace a nemyslím o skenované papíry uložené jako PDF? No, tak to je taky dobrá otázka. Já se nad tím budu muset trošku zamyslet. Vím, že třeba technologická agentura se o to snaží. Ta zastřešuje granty v technologických oblastech. Dále. No. A dále je to spíš horší, protože si myslím, že není organizace, která by to měla až jako celek nějak úplně extrémně dobře, protože většinou je to tak, že má třeba nějakou část digitalizovanou už moderně, ale pak tam má nějakou agendu, kterou třeba nezvládá modernizovat třeba právě kvůli vztahu s dodavatelem. Když dodavatel po nich chce úplně nepřiměřené peníze za velmi špatný systém. Takže já si myslím, že ta technologická agentura se o to snaží, taky teď vypisovala jednu veřejnou zakázku formou soutěžního dialogu, což je asi ta nejlepší forma pro budování IT systému. A přemýšlím, kdo jiný je na tom dobře. Ono samozřejmě, některé ty menší organizace jsou na tom velmi často dobře, jenom my to úplně nevidíme třeba. Národní technická knihovna na spoustu věcí interně dokáže používat Redmine prostě. Pro nás asi nic překvapivého jako ajťáky, ale ve veřejné správě docela revoluční, že jo. Jo, prostě open source systém nasazený, podáte si tam žádanku prostě o nějaký interní služby a stane se to. Jo, prostě tak jednoduchý, jak to má fungovat. A jak si to všichni asi jako představujeme, to malým, ale ono samozřejmě zapojit to do chodu té organizace není tak jednoduché. No. Ale jinak jako je velký problém, že velmi často je digitalizace právě ten špatná verze, ty oskenované papíry, uložený PDF. Další otázka. Sdílíte nějakou zkušenosti během roku, tak jako tady teď, například Wikiforum, tak já mám stránku profant.eu, kde samozřejmě píšu. V současnosti to bylo víc politický, když jsem donedávna byl samozřejmě poslancem a obecně jezdím na konference OpenAlt, Linux Days a podobně, kde o tom přednáším a samozřejmě mě to řešíme třeba interně v rámci Pirátské strany nebo jako interně, ale veřejně. Ty zkušenosti, snažím se to předělávat, protože samozřejmě je to velmi častý, je to prostě třeba právě o tom, jak vypsat správně veřejnou zakázku. Na druhou stranu je to velký problém toho, že ty věci velmi rychle zastarávají. Jo, veřejná zakázka udělána nad správným průzkumem trhu, například
jeden rok, že jo, tak ten trh se za 2 roky změní a jiný zadavatel může mít taky trošku jiný vstupní parametry, takže není to tak úplně jednoduchý. Jo. Ty obecní věci, co jsem vám tady říkal v rámci té prezentace, tak ty jsou, ty si myslím, že nás budou provázet ještě dlouho, jenom v různé míře. Jo. Nám se třeba, když by se teď podařilo tu digitalizaci nastartovat, měl to kvalitní ministr pod sebou a obklopil se kvalitními lidmi, tak by se to spousta těch věcí mohla redukovat a být lepší. Ale jak jsem říkal, je to extrémně rozsáhlý, takže to furt bude fasáda těch systémů, které jsou nejvíc vidět, jsou nejvíc vystrčené, ale spousta z toho bude chybět. Takže tak. Tak, Dan se ptá, jsou definovány datové rozhraní pro výměnu dat mezi systémy různých dodavatelů rezortů státu? Ne, nejsou. Bohužel, je to takto jednoduché. Nejsou, protože prostě není zájem. Já to vždycky, když někdo přijdu, tak řeknu, a jaký tam máte data, ukažte mi tu databázi. Oni většinou neumí vlíct ani do své vlastní databáze. Občas dokonce tvrdí, že z licenčních důvodů, že tu databázi vlastní třeba dodavatel a oni tam nemůžou vlézt a podobně. A to je prostě celý, proč je to celý postavený na hlavu. Neexistují, samozřejmě bylo by to potřeba a vznikají vlastně vždycky ad hoc, když se něco propojuje, když já nevím. Do budoucna nás čeká, že do moje daně by se samozřejmě měla připojit sociálka. To jsou dvě vlastně nejvíc rigidní organizace. Daňová správa a sociálka. Jenomže prostě my všichni víme, že ty dvě pojištění, zdravotní a sociální, jsou vlastně jako způsob nějaký daně, nebo je to povinný, že jo. Chceme mít tyhle finance na jednom místě. A nemáme, prostě proto, že jsou to organizačně jiné složky státu a nechtí spolu komunikovat. Tak, Jakub dál píše, problém třeba s tím design systémem je to, že úředníci ani nevědí, že něco takové existuje. Přesně tak, co se týče informovanosti interní, tak bohužel se jede po prastarých konferencích ISSS v Hradci Králové, ta většinou bývá na jaře a Mikulov, ten bývá na podzim, které jsou svou kvalitou dost takové zarážející pro člověka, který je třeba zvyklý na Open Alt, ale tam třeba vnitro prezentuje ty věci. Plus třeba v oblasti Open Data prostě vnitro má bezplatné semináře pro veřejnou správu. Takže ty možnosti jsou, akorát nevždy jsou třeba povinný a nevždy existuje ten centrální místo, jo. Něco jako třeba centrální chat, že jo, by byl super, kde třeba že ve Francii zavádějí Matrix, jako centrální komunikační platformu veřejné správy. Ale to u nás nic takového v současnosti není. Trošku to dneska simuluje Slack, Česko Digital. Takže ty možnosti informální jsou, když chcete, ale musíte vědět, že chcete. A je to jeden z dalších kamenů úrazu. Takže tak, no. Jo. Další otázka je, mohl by se vytvořit zákon pro to, aby byl požadavek mít tyto datové rozhraní pro každý nový systém? On takový zákon vlastně je, jenom se to ignoruje. V rámci registru práv a povinností, ten by měl přesně takhle fungovat. Tam byste měli mít zaevidovan registr vozidel a tam by mělo být, jaké data se vedou. Ono nějakým XML o tom autě a ten systém by měl mě takhle vyexportovat. Bohužel na to nikdo nedohlíží. A ještě jedna věc, ty systémy nemají žádný rozvoj. Vy jednou vysoutěžíte, pak je třeba 5 let provozujete a pak je znovu vysoutěžíte. A když si někdo při soutěži nevšimne, že to má fungovat líp, že to třeba má umět lepší exporty, tak to prostě máte dál špatně a každá ta změna je nákladná. Jo, takže je to o celém právě tom procesu toho získávání. Je to ta chyba toho, že nemáte to vnitřní know-how. Lidi vevnitř, kteří by prostě drobnou úpravu jako export z databáze uměli napsat na produkční úrovni třeba za 3 týdny. Ale vy ty lidi v tom úřadu nemáte. Tak. Teď už nevidím žádné dotazy a myslím, že nám vypršel docela čas. Jo, měli jsme skončit, děkuji moc za přednášku, byla výborná. A měli jsme skončit už před nějakýma 9 minutami, ale jelikož po nás je přednáška, teda přestávka, tak to vůbec nevadí. Jo, já možná ještě jenom doplním, že nemusíte se mi třeba bát napsat, kdybyste něco, nebo prostě na nějaký jiný konferenci zastihnout. Jo,
Prostě bohužel ten svět je hodně odlišný a to bylo trochu meritum té přednášky, že to není tak jednoduchý jako přijít a někde nainstalovat LibreOffice. Tak a už fakt končím. Tak jo, moc děkuji za přednášky, přednáška byla fakt výborná a myslím, že jsme se hromadu dozvěděli. A teďka všem...